Takže čau lidi, vítejte zpátky u Let's Play Mafia 1 a my rovnou jdeme bez keců na misi kněz, dohromady s misí Coura. Je to hotel a střechy, všichni to známe. Na začátku kratičké video s oblíbeným Frankem. Samozřejmě až po ještě oblíbenějším loadingu. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. No, aby se snadil. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přejít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morelo zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádný hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morelovým lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Venku, tam jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Seš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až na konec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome. Jsme rádi. Takže uvidíme se u hotelu Corleone, protože na jízdu nemáme čas. Takže blížíme se k hotelu Corleone. Tady už je. Brzy tady nebude. Ne, dobře,
ředitelova kancelář tady brzy nebude. Dokonce ani ředitel tady nebude. Protože ho udělali my. Máme s sebou samozřejmě jak jinak než jenom Colt. Což nám ale vůbec nevadí, protože tato mise se dá udělat nejen tak, že tady prostě... všechny zabiju. Všechny vás tady zabiju. Ale jde to taky udělat jinak. A to tak, že tady všechny zabiju. Nicméně ne svým Coltem, ale nožem, pro který si za chvíli dojdeme. Nejdřív se ale můžeme či nemusíme zeptat tady toho... Dobrý den. Tady toho... Kde bych našel pana ředitele? ...takovýho mozečka. Je tamhle v těch dveřích v hotelové restauraci na obědě, pane. Ten muž v bílém obleku. Díky. Můžeme se vyptat ještě. Ještě! Pardon. Hledám jednu dívku tady z téhle fotky. Prej tu pracuje, nevíte, kde bych ji našel? A vy jste kdo? V obyčejnej fízl nebo z mravnostního? Nikdy jsem ji neviděl. Jestli si chcete něco užít, vyberte si z těch, co jsou tady dole. Fízl určitě nejsem. Potřebuju si s ní jenom promluvit. Takže ještě? Už jsem řekl, že jsem ji nikdy neviděl. Tohle nejsou žádné informace. Laskavě odsud vypadněte a nedělejte tady problémy. Hele, pozor na ten tón, starouši. Na to nejsem zvyklý. Já taky ne. A moje dvouhlavňová kamarádka na mě spod pultu zrovna teď volá, že se jí tvoje chování taky nezamlouvá. Přesně tak. Takže bych doporučoval pomalej a klidnej odchod. Budu si tě pamatovat. Jo, takže tohle byla důležitá informace. Tenhle ten má upilovanou brokovnici. Což by nás asi bolelo. Takže tradiční způsoby velí jít přímo sem. Za tím chlápkem, tady ten chlápek v bílém je ředitel, vytáhnout Colta a zabít ho. A pak vystřílet celý hotel. Ale to my neuděláme, protože my to uděláme mírumilovně a klidně. Aspoň doufám. Takže, ano, tady jsou schody. Vyjdeme do prvního patra a přímo v pokoji naproti dveřím je na stole nožík. Který máme teď v ruce, jak můžete vidět. A s kterým tady všechny... zabijeme. Předtím ještě doporučuji vyjít do druhého patra. A tady... Teď bohužel ale nevím kde. Myslím, že tady je ta holka. Ano. Takže nejdřív si odbídeme tu holku. Co? Tome? Flashback. Michel? Děláš? Co se děje? Co chceš udělat? Co po mně chceš? Je mi to moc líto, Michel, ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. To nemůže být pravda. Tome, počkej, já nevěděla jsem, že někomu ublížím. Chtěla jsem jen pomoci svému bratrovi. Já to věděl. Tohle se může stát jenom mně, takováhle blbost. Přece jenom tak nezabiju malou holku. Malou nejmí husičku, co chtěla pomoct mému bráchovi. I když asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu, má cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Děkuju, Tome. Děkuju. Za chvíli to tady totiž vyletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Strašně moc děkuju. Pro tohle město si mrtvá. Odjeď pryč a nikdy se to už neukazuj. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš. No, radši nic neslibuj. Nic, se tam zamkla. Fuj, to jsem slib. Ano, toto je jeden z lidí, kteří mají u sebe bouchačku.
Přemýšlím, jestli ho mám zabít tím nožem. Ale... radši ne. Radši si zajdeme zase dolů. Promluvit si s panem ředitelem. Vidíme, no tyhle ty všichni mají u sebe sice bouchačku, ale nemůžu je zabít nožem na jednu ránu. Takže by začali střílet. Dokonce ani tohle nemůžu zabít. A na střechách nebo v kostele budu potřebovat víc bouchaček než jenom kolta, co mám. Takže tady přece jenom budu muset pár lidí zabít a vzít jim bouchačku, ale ještě úplně netuším, jak to udělám. Každopádně teď by se mělo stačit napřáhnout. Píchnout. A nic. Jako by se nic nestalo. On u sebe asi žádnou bouchačku nemá. Potom taky nevím, když někomu seberu bouchačku. Jestli náhodou... Ježíši Kriste, je tady mrtvola! Co? No, takže se nechám asi zabít, protože... Ha. Děláš si srandu? Tak tohle to ale... trochu přeháníš, ne? Chtěl by si zúžít, zlato. Tohle se mi snad nestávalo? To je divný. No nic, no tak já jdu zase za tou holkou. A teda netuším, jak to udělám.